existuje Bůh. Ahoj, zpívám o Bohu a zrovna jsi přišel ty, je to náhoda. To je náhoda, to není, já jsem si mě nalákal. Já, myslím si. Kam máš ještě všichni nalákat ty? Já jsem včera nalákal na hokej 19. prosince. 19. prosince, kde to bude? Na Zimním stadionu v Českých Budějovicích a hrajeme pro Arpidu. A vyhrajete? Vyhrajeme a možná tam bude i Bůh. 100%.